konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás tam do Švýdyka z hry Shakes and Fidget a jsme na postavice, která je na S35 české, kde máme postavičku Gilmák. Jsme v cechu u Proxina Hurricane. Každopádně, máme tady level 254, nevím, kde jsem skončil naposled, ale nějak tak přibližně podobně, okolo třeba 250. Protože jsem si teď tady všechno šetřil, i když moc teda... Máme tady Honzu Smluvaře, který prostě půjde horko těžko si myslím, a máme tady potom ale připravený teď podzemka Stinný a ty by mohly jít a něco z Tornáda určitě taky. Takže jdem rovnou na to, nebudu to nějakým způsobem zdržovat, to nemá zase hodinu a 325 dní, jako mělo poslední videko ze Speedservu, kdo ho ještě neviděl, tak v nabídce na konci bude, a nebo případně ho budete mít někde v kartě. Takže jdeme na to, já to teda úterý ve dne. Ty vole, já jsem tady měl vlastně jedno pondělí. Jarních dnů, letních dnů, zimních dnů, dobrý. Pondělí ve dne, do píči, ještě že ho nejezdím naštěstí. Tak ho mimo příští týden. A voda. Voda je čtvrtek, to už máme, už ho jedem. A ve stínu je pondělí tady to. To nevím, jestli dám, ale je to obratňák versus inťák. Na to potřebuji tak 75, bych řekl. Protože ten mi nakládá jak svíňa. To je jednou stejně tady jedu až čtvrtečního, takže jako nemusím to nějakým způsobem teď víc řešit. Každopádně 45, jo, tak to si dáme vodou. To bych mohl dát. To má 40, mám 46. Dobrý, i když mě 10% větší damage na mě, tak jsem ho dal. Tady máme stín, tak to dáme ohněm. Tady máme stín. Zemi nemám vůbec zatím upgradelou. Tak to dáme stín stínem. Stín stínem. Hodíme tam tohle a tohle. Takže vyšlo to pěkně. Akorát jsem se moc neposunul, protože jsem měl spíš jako hráče za sebou. Jsem 13. demon. Demon má 38, jo. Moucha skurvena. Takže co má navíc? Podle mýho má... Už si myslím, že má i tohodle. Toho vemu zítra. A má tohodle, no. Možná ty tady získá ještě i tohodle. Možná má i tohodle. Jako nevím, co by měl oproti mně míň, ale tady ty už má, si myslím taky. Tak, jdem na to, co a jak tady bude. Staty mám takhle. Mám tady nějakých 51 milionů, tak to rozdělíme. Mám horší staty než na Speedserveru, který začal minulý pátek, chápete to. Prostě je to smutný, no. To nevadí, ale máme tam i... To jmenuje věž, která je tak na 50, 67, no nevím. No, zkusíme nejdřív tady zázrak jménem Honza Smluvař. Moc nevěřím, že ho jakože se k němu aspoň trošku přiblížím, protože mu neubírám ani do půlky. Teď jsem si jednou trošku jsem si tam jako šťouchnul do něj. Pamatujete si ještě, když byla funkce na Facebooku šťouchnutí? Bylo to šťouchnutí. Bylo to šťouchnutí a vždycky to znamenalo, že když vás někdo šťouchne, tak chce s váma spát. Kdo si to pamatuje, napište to do komentáře, si to pamatujete a že vám to chybí určitě. Šťouchnutí to bylo, myslím. Jmenuje se mi, že se to tak jmenovalo. Šťouchnout tam bylo. Nebo něco takového. A ten asi nepůjde zatím, bohužel. Každopádně ještě tady máme stíny, ty si myslím, že by mohly jít. Máš sice vyšší level než mám já, ale... Koukám, že to je všechno vidět. Tak já si vypnu Teamsy, vydržte chvilku. Je to do prdele. Ukončit. Jsou pracovní, takže... Omlouvám se za to. A jdeme dál. Milion, no vidíte, ukončil jsem Teamsy, už jsem ho skoro zabil. Je dole, 255. Co dál? Obratnost. Tu mám starou, dobrý. Tady mám nový gemy. Super. Aspoň to bude zajímavější. Tak 8, to je inťák, takže toho bych mohl dát jako... Viděli jste to? Hele, mám vůbec to...
Jo, ten nám padnul dneska, dobrý. Takže tady máme vlastně předměty, což je dobrý z hospody, a ještě máme více zlaťáků, super taky. Aňťáci by měli padnout, ty vole, prostě to rozjedu hromy blesky. Prstýnek. Prstýnek. Obratnost. Ty vole, tady budeme upgradeovat tady toho pompalabuse. Ty vole, on dává 2% životu. A málo run, no. Bohužel, vynětí drahokamu, to určitě vynětnem. Jdeme dál. Obratňák. Ty moc nemusím teda. Je ta moucha tady poleze furt. Jdi do prdele, moucho. Přímo pod mikrofonem. Chtěl jsem říct pod mikroskopem, nevím proč. Uj vole, se mu nechce vůbec. Jestli slyšíte nějaký dvění, tak sousedi mají zaplnou pračku. Chápete? Že pračka zní prostě jako kdybyste chtěli odletět do vesmíru. A teď nemyslím na té pračce. Tak, vosík. Vosík, taky obratňák. A ten padne rychle. Ten padne do 22 hub. Koukejte na to. To byl pokus. To byl správný pokus. Jedna rána. A je dole stejně. Máme na rozebrání, na všechno. Vipko, mám tady vipku. A jdem dál. 256 zatím. Tyhle by měly být trošku lehčí, protože mají menší level. Tím pádem i menší staty. Ale furt jsou obratňáci. Už je dole. Zase tady máme na rozebrání. Protože nikdo nemá dobrý, myslím, rukavice. Jo, ty jsem nedávno dával, takže rozbíračka. Teď tady máme zase obratňáka. Pro změnu série obratňáků, to už je čtvrtý za sebou. Tak to bude mít obratnost, že? Že to má obratnost. Jak jinak. Tohle bych bral třeba na sebe. Kurde. Ale víte co, musíme to dát všechno kunikundě. To má starý game tady, takže dostane novej. Tak. Inťák. Lávohrud. Lávohruď. Moucho, ale tak teď už to přehání, že si tady sedneš přímo na ten mikrofon. Sežeru a... Bílkoviny. To jo, ta v sobě měla tak pivo maximálně, nebo hovno nějaký. Dobře, moucha jediná dobrá jenom k jedný věci, tohle. Označkovat hovno nebo pivo. Tak pojď ale, ty vole, inťák, ty vole, taková jednoduchá věc a... Nic? Já vím, že mě zerguje na jednu ránu, ale... Mohl bych ho zabít, ne? Rozjito už, hromy, blesky a jdem. Pojď, dáš 258. Tu dáme dneska. A já zkusím ještě tohle, jestli to už dávám zase. Vidím se prostě, ty tam je jako banda siláků. 12,5 milionů. Hezky. Jak se dostaneš přes siláka, tak je to najednou jednoduchý, že? Moucha skurvená. Každý povinně ty doma zabijete mouchu. Nevím, a ty napíšel. Já tady domů mouchu žádnou nemám, protože tady neprdím a proto mi sem naleze moucha. No tak já tady prdím, tak tady mám mouchy. Bože siláku, umři. Umři a dej za sebou 5 inťáků. Tak prý ne, vole. Ale bych chtěl tu 258. Jak, já nechápu, co Demon dal, že má 266, co tam všechno dal, on už musel dát i toho. Má teda jako dost lepší staty, má úplně jako hodně lepší. Má taky už velký gemy na všechno, já mám jeden starý, druhý starý, třetí starý. Tři starý mám ještě furt a ve zbraní mám takový starší. Což je docela dost statů už. A Demon má rozhodně ještě to, víc věží už má určitě. Má jaký dost goldů, ježiš, malá mrská víla, já nevím proč, ale vždycky tady si nějakým způsobem zaseknu. Na každém serveru.
Nemám jí rád. Jak jednou říkal, že už ji nemá rád. Myslím, že ještě zrovna. Ale dobrý, už je dole, teď tady máme pohodičku. A Beowulf. Vidíte, já nevím, jestli tam ona je nějaká jako složitá, ale prostě hnedka po ní padají úplně jak nic. Přitom to jsou siláci, obratňáci, nevím, nechápu to. Další silák, jinak viděli jste to dvě zbraně, ooo, Taliban. Takže ukáž, co máš za zbraně, 1179, 1215, to je lepší, rozhodně, děkujeme, vynětí drahokamu za 10 hub. Co má Marek? Co má teda Kunikunda? 665, 675, tak to bohužel. To bohužel a my už máme všechno rozbráno. Přívěšek nepotřebujeme. Rukavice taky nepotřebujeme a boty taky nepotřebujeme. Tady ty boty 325, Kunikunda má 306 se soketem, starý gem, tak to uděláme, no. Vynětí drahokamů. Ale tam aspoň ten starý gem tam dáme. A jdeme dál, 73. Na 75 je myslím taky zásek. Další zbraň. Tam je ten, ne, jestli se nepletu. A tak toho jsem nemyslel, tak to ni... tak na 85 je zásek, velký. Ten kráská zvíře, to bude možná až 95. Na 85, nevím, není tam Shrek? Ukáž rukavice, 3, 2, 4. Tady máme 3, 2, 3. Rukavice dostal nový teď. Helma 2, 6, 6. Dáme má 2, 5, 1. Tak jako lepší, že? Mějtí drahokamu. Takhle to tam dáme. Tohle zbraň 1215. Všechno rozebrání. A my ještě, aby jsme se pohli trošku, tak já ještě tady odklikám tyhle staty. Už budu tu držet, abyste neřekli. Ne, prst mi to tam furt cvakáš. Cvaky, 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 cvaky. A 3 z 10. Ten iťák už musí padnout. Kluci se trošku vylepšili. Asi 5 itemama. Tady to je stejně o mě, to není vůbec o nich. Tohle je prostě jenom o tom, abych já tam pustil hromy blesky, co si teď stalo. Podíváme se, kolikrát jsem ho trefil. Jau. Ukaž. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 stran stačilo, ty vole. Tu demon dává, ty vole, po snídaní vždycky. 323 obratnost. Ty dostal, ne? Je to do prdele, vole. Co mám vyhodit? Teď to mám na to. Tohle na hovno. Tohle dává dost, tohle dává hovno. Taky dává docela dost. Co myslíš? Myslíš? Co myslíš? Já si myslím, že už by mohl. Že už chci, já už chci, aby šel. Hlavně, aby šel do prdele. Mám polovinu HP, co on. Já vím, že tady to pravidlo platí pro lučišníka, ale pro berserka by to mohlo platit. Když ho dám, tak dám 259, to by bylo hezké. To by bylo hezké, ale nikam bych se neposunul. V cechu ne, no. Chcíplý pes to rozjel. P-Network taky, ten tu nedávno dal snad 40 levelů naraz. Asi si myslel, že na speed serveru, ale hezky to ukázal. Během eventu to bylo, během epického eventu to tam rozjel. Ale nech toho, Honzo, ty vole, za tebou jsou dva ještě horší motů a pak je Honza. Jiný Honza. Jan. On je Jan. Tak pojď. A myslím si, že mi dáš novou zbraň bez soketů. Bude na všechno a bude mít na hovno rozptyl. A nebo taky nepadneš prostě. To je druhá možnost. Já zas na tobě nechci nechat úplně všechny houby. Co tam je ještě? Furt tohle. To už je silák. To by mohlo padnout lehčejc. Lehčeji. Hlavně kvůli Kunikundě. Hej, ale ty jsou docela složitý, koukám. 298, to už je docela pěkný level, no. Ale furt by měl padnout jak nic.
Já se podívám teda, co on ještě, co padá za zbraň, ale myslím, že mám novou. 532, kolik to může být? No, čím to na to nejnovější zbraň. Takže hovno, žádnou zbraň nehledám. Maximálně přesto, no, že bych mohl zkusit kvalitu předmětů, ale to bych se dostal tak na 545, 546, 550 max třeba. To se neplatí. No, velice zajímavé. Hlavně tady potřebuji dát 3, abych dostal level. Bude to chtít gemy. Doufám, že už bude víkend, kdy budou padat velký gemy. Oh, ale hlavně má být Black Friday, pokud se nepletu. Někdy teď. V listopadu. A teď nevím, jestli bude na všech serverech, nebo jenom jestli na Speed serveru. To nevím. Bohužel na hovno tahle věc. Pojď. Ježíš, další silák, ale tenhle padne rychle, já to cítím v uchu. Cítím to v uchu. Ach můj bože. O bože, o bože, střílej, střílej. Poslouchej svého pána. Au, au. Dva pět sedm. Dva pět sedm, dáme dva pět osm. Dáme. Dáme, dáme, dáme. Let's go to the mall. Let's go to the mall. Today. Kdo ví, v jakém to bylo seriálu? Napište. Tahle písnička. Let's go to the mall. Today. No, ale už. Ale už. Nic. A nic. Nic, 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 nic. Já myslím, že nám kluci píšou. Dneska jsem tady úplně jako kytá, to je 248 mega, to bylo fakt dobrý. Takže info pro všechny, od teď ráno útoky na cechy a večer o podzemí. Jo jo, bohužel. Je to díky mně, ale omlouvám se za to. A ty se nesmíj, Magore. Ten Kelly. Kum hnedka nandal. Dobře spíry, González, prej. Hovno, jsou tu rychlejší speedové. Spíjáci. Je, ale tenhle už by taky mohl padnout. Kluci. Prosím vás, koní kundo, zaber. No. Koukejte na to. Nic, nic, nic. Jako, když jako oni vemu dohromady. Oni vemu třeba 8 milionů dohromady. Ty dali 5, jak to mám jako zabít? Vůbec nehrajou se mnou. 20 jsem vzal. Vůbec nehrajou se mnou. Teď trošku zahráli, no. 14 milionů dohromady. 13. Nic. 11. O, 12 milionů solo. Seda solo, oni vzali. A já jsem za solo 13. Jako beru pěkně. O! O! Vidíte, jak to stačí? O, to jsem potřeboval, protože tady mám starou sračku. Takže takhle přidat zásuvku na drahokam. Jak jsme na tom s věcma? To můžem. Dáme to za to, dáme to za věci. Dáme to za goldy. Vynětí drahokamu. To dáme za to. Tady mám, jaký, dobrý. Dáme to. 4x. Tady mám 3x vylepšení, tady mám ani jednou, ale. Mám. Taky mám. Tak tady dáme ještě jedno. Ještě jedno. Klidně ještě jedno. Ve zbraní máme 4x, tak tady dáme. Taky ještě jedno. Taky. Tlaky. Tohle nechám. No, takže máme 258 a hezky jsme se vylepšili. Podívám se, tam je silák. Zkusíme ho ještě. Ještě ho zkusíme. Třeba bude chtít prostě. Taliban. 2 miliony, ty vole, to je zase. Tak ale ten padnul hodně rychle. Inťák! Inťák! Rozjeď hromy blesky! No ale nejenom jednou ranou, víš, hromy blesky jako znamená. Jedna, dvě. Honza jde, nese pytel mouky. Jedna rána. Šup. Mě dává na normální ránu. To jako, v čem mám tu šanci, hej? Tady máš! Nažer se.
olova. Boty 323. Co je? Kam jdeš? Pojď sem. Co on má? 305. Tak to uděláme takhle. A silák pro změnu. Akorát jsem si teď posral, že mi padne spíš klíč než to, než gem. A já bych potřeboval gemy. Potřeboval bych gemy. Ne, teď jdu na něj. Teď jdu na něj, anebo ještě Holundora tam mám. Ne, už tam. A už tam zrozou slepý šici vlastně. Viděli jste to? To jsem asi hodně rozjel. Tak pojď, pojď. Pojď. Ty padneš. Padneš a dáš mi 260 level. Padneš. Jop, jop. Tady nemám zatím svitek na zbraň, na rukavice. Rukavice by se strašně hodily. Ale prostě ne. Ne, dáme ti, ale goldy a věci jsou fakt dobrý taky, takže lepší než boty, ty vole. Nejhorší, když vám první svitek padne boty. Nebo při přepadávání ostatních hráčů. K čemu, ty vole, těch 500 goldů navíc, ty vole. Hele, slepíšice, já si myslím, že padneš, ale... ani jsem neviděl, co tam bylo. Helma na nic, ale... Ta půjde pro pláchnutí. Máme splachování? Ještě ne, co asi. Splachování. Takže. Splachovačka. Ježíš, komu to dávám? Takže splachovačka. 1, 2, 3. A nic jiného nemám zatím. Takže 3. Tak a teď hledejte na těch. Ten na věcech nemá, ale prsteny a ty srajdy. Ten má brnko, ten je hovnu, prsteny a tyhle srajdy, ten má boty. No tak máme jenom 3, no. Tak jenom 3, nevadí. Stejně padne normální ten, takže to jedno. Tak jo, tak nepad normální ten. 331 a tady mám 320. Jak to dopadne s armorem? Ne, klesne mi armor, tak to ne. Na to nehraju. Co má Bert? Tak to má vodu špatný. Vynití drahokamu, tak mu to tam dáme takhle. Tak super, dali jsme 266. Za mě super, šel jsem před P-networka, takže teď ho vyzývám k tomu, aby dal větší level než já. Bylo by dobré se dostat i před chcíplýho psa, ale tento rozjel hezky ve velkém stylu. Sedmička, to je obratňák, to můžu jít do prdele. Naschledanou. A... ještě ho zkusíme, do 150 hubo zkusíme. Přece jenom ty levely vám pomáhají k tomu, abyste dávali jako větší šanci na kryt. Tím, že prostě to ponížení díky tomu jeho levelu je menší. 3,5 milionu. Já mě vomejou a odvezou. Pane bože. Přívěšek, který jsem teď, vole, vyměnil. 331. Tak jo, a... ty vole, nevím, no. Já nevím. Měl jsem to zatím asi nechat na propláchnutí potom, ale tady mám ještě... nebo tady nic vlastně, nevadí. Motu, já vám ukážu ještě motu a jak nebude padat, toho nedám ani pod 15 mega. Ty vole, možná jsem ho dal pod 15, že? 14, už jsem udělal 14, ten půjde. Deutsche Logic, to půjde, vole. 11, ten padne jak nic. Hovno. Jo. Vždycky si vyberu tu špatnou stranu. 22 dní. Goldy. Mě vůbec tady třeba nepadaly goldy. Teď mi padly 3x už, ty brďo. A jsem za posledních 80 protočí snad jedny goldy malý ještě k tomu. Malý teda, jako málo. Nějakých 900 tisíc třeba jenom tam bylo. Dobrý, ale teď popadaly trošku goldy, tak je to dobré.
Ukáž 2023-2141. Juknem tady, mě zajímá hlavně Demon a Rostěla Demon, bude mít nařachaný už. 2364 a 1910. Takže tady mám nějakých 223 víc a tady já mám o 110. Tak to má velký rozdíl už. A pan Rostě má 249 level. 2183 a 1874. Ty vole, ten má vodu smíň, to šedé a tady mi chybí 40. Ale na to, jak je má level, tak má dobrý staty. Vůbec nechám, jak může dávat. On mě dá třeba z 5, mě 3x dá. Já si myslím, že má větší šance, jako větší procento, že mě dává. A má prostě dobrý gemy, no. Nemá žádný malej, že? Jeden má. Jednoho malýho šmudlu má. To je všechno. A jich mám hodně, no, prostě. A ještě se podíváme na rytíře. 545 rytířů. A kolik mají ty Secret Lair? Secret Lair mají, ty budou mít tak kolik? 556, jenom 11. Kolik jsem to říkal? Jo, tak. 545, počkej, já jsem to zapomněl. Chápete to, že jsem to zapomněl? 545 a oni mají 556, takže opravdu jenom 11 rytířů to mají míň. Máme míň teda, sorry. Tak to jsem nečekal, že budou takhle. Ty vole, co ten tady udělal, ten Lakoka? To blázen. Ještě se pojďme na Raiders. 42, tak nejsme na tom úplně špatně. Počkej, psal mi, z Hennessy mi psal, myslím. Jestli tam ještě furt je. Kde je? Já nechci ukazovat tu komunikaci, ale kde je? To je Proxyn, to je v pohodě. Levkiv. Tak já musím najít, kde je Levkiv. Já myslím, že ten je v Hnesí, ale on asi jinde, že? Syčáci. Takže Levkiv mě tahal prostě do cechu a pak odešel. Ještě, že jsem tam nešel. By mě zajímalo, jestli se ho zbavili, anebo jestli odešel sám. Je, mám zbraň, kterou nemám. Tady máš. Protože já bohužel na Davida slyším jenom jako to, jenom stížnosti, jak s lidma neumí jednat. Bohužel. Přitom jako já jsem ho dřív měl v pohodě rád a tady jsme se trošku chytli, ale to je v pohodě. Tak jo, tady tím to zakončíme, já doufám, že se vám videjko líbilo, zase padlo nějakých 1000 hub. Mějte se krásně, volekujte tohleto videjko, kdo to vydržel až sem, 27 minut, zase jsem říkal, uděláme to kratší, ale bohužel. Mějte se krásně a zase nikdy, čau!